vaše oči. Sestro! Springfieldská rokle. Já myslel, že už jsme s tím blázním skončili. Zrádče. Promiň, Barte, kdyby se zranil nebo umřel, měla bych se sice líp, ale chyběl bys tu. Barte, zakazuji ti skákat přes tu rokli. To nemůžeš. To teda můžu. Syp do pokoje. A je to. Konečně se do toho někdo vložil a skončil s tím nesmyslem jednou provždy. Hele, tati, můžeš mi to zakázat, ale nemůžeš mě hlídat 24 hodin denně. A v momentě, kdy se otočíš zády, beru skate a jdu k té rokli. To teď máš. Nemůžu nic dělat. On už je vlastně mrtvej. Holmy, seš jeho táta, musíš s ním zkusit promluvit. To nikdy nepomohlo. Je po něm. Tak s ním promluv jako chlap s chlapem. No tak, musíš to zkusit, Holmy, měj rozum. Dobře, tak já jdu. Barte, co to děláš? Já nic. Ty jsi chtěl jít skákat přes tu rokli, mám pravdu? Možná. Koukej, zastavit tě nemůžu. Můžu tě akorát hezky poprosit, abys mi slíbil, že skákat nebudeš. Tak jo, slibuju. Dova! Co je zás? To říkáš jen tak. Barte, oba víme, že jindy ty tvý sliby neberu vážně. Ale když mi teď dáš slovo, musíš ho dodržet. Proč? Protože když ho nedodržíš, neuvěřím ti už v životě nikdy nic. To snad ne. Myslím to vážně. Tak, dobře, tati. Slibuju. Nebudu skákat přes Springfieldskou rokli. Tak se mi to líbí. Jak to dopadlo, Holmy? Víš máš, on je to vlastně hodnej kluk. Je taky celý po tátovi. Tak kde je? Řek snad v jednu. No jo, asi zvyšuje napětí. Když řek v jednu, má tu být. Podívejte, už jede. Hej, Barte, chceš si to rozdát? Jo, zatracený kluk a já si s ním chtěl zahrát. Barte! Ne! Tati, co to děláš? Koukej, nešlo to po dobrým, nešlo to po zlým a jako chlap s chlapem jsme se nedohodli. Zbývá mi jediný skočit přes rokli sám. Počkej, proč, proboha? Abys viděl, co to je koukat se, jak někdo z rodiny zbytečně pro nic za nic riskuje život. Ale to se ti nepovede. To je mi taky jasný. Bohem, chlapče. Ne, tati, počkej, nedělej to. Už nikdy nebudu skákat, slibuju. A konečně jsi dostal rozum. Mám tě rád, tati. Já tebe taky. Víš, Barte, řekl bych, že ještě nikdy jsme si nebyli tak blízko jako... Dokážu to. To je nejlepší hrůza mýho života. Jsem král!